na šortu s tou skurvenou autolamou. Běž do píči, to kuláko! Kurzo, jo, Kurzo, pojď! To se vyleže. Oh, rank up! Rank up! Rank up! Dobře máš, jo. Mazi. Jeden je na mostě. Ty vole, co? To si děláš prdel. Koko. I'm girl on a fire. Koko, kurza. Co si dělá? To si děláš prdel. Já tam jdem, dobře, počkej. Oni sedí, vole. Oni čekají. Kávají se gamem v ruce, vole, na lavičce. Taková negem hlídka. Oni mají negem! Prostě spiknu tě. To je spiknu tě, vole. Aha. Jako to se nechlem nad ním. Ty pičo, jako to tak nemra... Jeden tady je se, má pistolku. Někdo otevřel. Kurva. V pohodě, já si to tady za... To je šímil, hej. Lezou, lezou, Nejasný. Jsou tam hory? 4 killy na outsideu, mrtko. Nedostaneš ten ace, koukej. PIČA! Kurzo, co tam děláš, bro? John Cena! Je ve venta. Ne, ne. Co děláš, kurzo? Ty pičo, pojebana! 3, 4. To je piča. Jeden to... jeden, vole. 69. Vypadni ty Aryče, vole. 69. Nikoho to kurva nezajímá. Dva. FH. Já na vás seru! Kokoti pojebaní.